To vydržím až do umývárky. Mě moje teta, ona je taková agilní, mě přiměla, že mám jít na rande naslepo s nějakou holkou. Asi teda. Kterou někde, kdo ví, kde potkala, že prej si budeme třeba rozumět. No tak jsem šel na tu schůzku do kavárny a najednou, tu jsem byl v té kavárně, mě přepadly dost vážné pochybnosti. Jako kdo to bude, ta holka, co o ní vím, vůbec nic? Co když je vzhledem ke mně nepřiměřeně při těle? Strašná představa, jo? Kde je psaný, že není. Co když se na noc futuruje šlehačkou a funí do schodu, ale už i ze schodu? Co když je závislá na prášcích, má doma palety prošlýho rohypnolu? Myslím, palety takový ty dřevěný, ty přepravky. Co když si přímo libuje v používání cizích slov, jejichž význam ale neovládá? Co když se bude před našima návštěvama chlubit našima dětma, pokud teda budeme mít nějaký děti? A pokud k nám budou chodit nějaký návštěvy. A když se opije, což je určitě často, tak určitě vrhá vilný pohledy po mužích všech věkových kategorií v okruhu 3 metrů. Což se zdá být málo, ale co když dál nevidí? Co když bude něčím nepříjemně čpět a přitom bude odmítat častější osobní hygienu? Co když bude na hlavě nosit natáčky, na obličeji pletěvou masku, ve které bude vypadat líp než bez ní? Na sobě tepláky, ze kterých jí poleze břicho. Co když bude hrubá na lidi a panovačná k prodavačkám? No, tak moje myšlenky dospěly přibližně do tohoto okamžiku, když ona vstoupila ke mně. Já jsem si nevšiml, jsem měl rudý mžitky před očima už, tak jsem si nevšiml přicházet do kavárny, tak už slyším, jak přišla ke mně a ptá se mě, jestli jsem to já. Já jsem měl na hlavě papouška, který měl modrý křídla, což právě bylo domluvený znamení. Jo? Kdyby měl křídla jiný barvy, tak to neplatí. Když se mě ptá, jestli jsem to já, a ten papoušek řekl, že jsem to já, což bylo právě domluvený znamení, kdyby řekl něco jiného, tak to neplatí. Já se na ní otočím teda tím směrem, kde cítím tu její hmotu. A řekl jsem jí, promiň, ty jedna zjištná osoba, ale mně se na tobě všechno hnusí. Ty těžký peřiny, který doma nafasuješ, pod tady má horko. Se přiznám, že jsem tu fantazii už měl hodně rozjetou. To, jak seš hrubá na lidi. Jo, jaký máš nároky, přitom seš sama líná, jak seš nevzhledná, přitom smyslná. Ty mě chceš zkazit život. Ty mě. Já vám můžu říct, mě bylo až do pláče. Teď už se mě ty červený břitky před očima malinko rozplynuly, takže už jí malinko vidím do očí a vidím, že teda ona má taky slzy v očích. Tch, co to je za člověka, ona mi chce zkazit život, ještě se tím dojímá. Pak teda řekla, že něco má a musí někam mít, tak jak ta holka je zorganizovaná. Ona se dá na rande naslepo a na ten samý čas si domluví nějakou jinou schůzku. To je strašný. Já, co to je za větroplach? Já vám doporučuji, nechoďte na rande naslepo. Fakt? Ne, to nestojí za to. Může se vám stát, že tam potkáte mě. Hezký večer.